to je první mini hrát, co mi dají GTAčku. Ty vole, jsem zase zmorím. A jde měnit týmy, jde měnit týmy. Tak kdo s kým? Promícháme? To jo, promíchal bych. A někdo z vás musí jít pryč. Aha, tak jste šli oba, dobře, tak já jsem tady sám. Cítím se docela blbě, jakoby. Tak to udělal, já, ne? Já, tak přijme jedna. Čuky, já se tě... Oni zmizili instantně, já jsem se prostě cítil fakt blbě, jako. Kámo, mě nepřišlo vtipně, jak se cítil, jak Čuky, jo. Se cítím blbě. Čuky, dneska to risknu, dneska to risknu dobrovolně a naučím tě to, jo? Dobře, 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 Bouty, budu jezdit podle tebe. Seš na levo, tak takže si držíš levou ano. Část přistávací plochy, OK? Ano. Parák otvíráme, levou. Až když je potřeba. Ty připrav se na to, že dostaneš hrát od nich, vole, buď v klidu. Musíš to, jo, musíš prostě fast. A bez Ečka, a bez Ečka. Ne, je, s Ečkem. Protože, ať to vysvětlím, ať to vysvětlím, čum. A ono, tady. Ečko, letíš a letíš, jo, a letíš. Vyvažuješ si, no, letím. Vyvažuješ jo, si rovinku, vyvažuješ si rovinku. Bouda, já otvírám padák, ty čekáš, otvíráš padák. Přistávám napravo, ty nalevo. Roger dead? Já přistávám vždycky první, protože to... Tam lepší. Jo? Ne! Dobrý Bouty, ale... Čum, bunny hop? Ty tak ne! Kamo! Bouty, ještě, to byla první hra, to byla první hra, jsi mě to moc nenaučil. Já jsem tady sám! Já mám to, vole. Dobře, Bouty, jo! Já mám trola v týmu. Ne, Bouty, to byl první pokus, chápeš? To byl první. To byl první. Já bouřím, jeď. Jo, já jsem byl zvyklý přistávat první, ale jak přistáváš, ty první, chápeš? Ne, ale ty přistáváš Čuky to, ty jsi amatér. Jo, promiň. Já jsem tady to, ten ninja, co přistává. A coach zároveň. Jak jsem mu omluvil, pohodě. Promiň, Bouty. Respektuj moje autority, to se mi líbí. Ano, je to tak. Okej, tady. Budu zlavě dám přístáň už. Okej, bacha, čum, sleduj. Bum, Čukačka. Brzdíčka. Dobrý, já tam jdu. Kde jsi? To jsme udělali, a pojď, a pojď! Boom! Super, děkujem. Plnej počet, Bouty. Paráda. Hul to. Jsi fakt frajer, jo, hulím. Vole. Dobrý, dali jsme jim za 10. Dělej, jdi tam. Vy jsi schlíbí. Jo. A kolik jsi udělal ty toho? To, já jsem aspoň dožel na 4. No to ti gratuluji, že jsi tam byl první. Ale jak jsi všiml, tak minulý řekl, že bod se počítá. Je to tak. Okej, okay, já mám pravou taktiku, jo? Pojde, já čekám. Ty čekáš, okej. Okay. Ninja landing, nevadí. Tady pošlu na bunny hop? Nepošlu. Já ho pošlu. Dělej, jeď tam. To tam. A ty co? Ty co, Cuky, děláš? Ne. Odehnal jsem ho do prdele, čum. Tupě, pozadu, se... že ještě do vody. No, hele, já je v prdeli. No, je v prdeli. No, dobře, jeden bod, dobrý Bouty, každý. Já jsem si chvilku myslel, že ty jsi na jedničce. Teď jsem tě posunul do smyčky. To jsem fakt zvědavej, ty vole. Jo, tak. Já. Dovolím vám klidně to late landing, jestli chcete. Nebo jsem hned za tebou. Nebo jsem hned za tebou. Otvírám. Kdo tam padá? Ty p***o. A to byl ninja strat. Cuky, to zkusíme. A teď já to dělám. Já vždycky ten padák jakoby otevřu a zavřu. Ne, ty p***o. Dobrý. To se mám za 5, Bouty. Mám za 5. Drž tam. Hlavně tam drž. Dlouho drž. Nemůžu. Tak počkej, ty vole, já tě musím dohnat, ale. Dělej, usekni mi parák. Nejde to, Bouty, nestíhám tě, seš rychlejší. Jak jako? Já tě nedoženu, usekni si ho sám. To už tebe nedoletím, ty vole, Cuky, měl jsi jeden úkol. Ne, promiň, nešlo nic, Bouty, ty seš prostě dobrý, alfa stále. Já se vejdu mezi ně, bacha. Já taky. Nevejdu. Dobrý, 9 bodů, Bouty. 8? Aha, počkej, Bouty, ale vyhráli jsme, dobrý, vyhráli jsme, Bouty. Dobrý, já už mám stratu. No, konečně, jako jsi to pochopil, jak to funguje. Vidíš to, Bouty, měl jsem víc bodů dokonce. Jo, ale víš proč, protože já Cuky dával prostor. Jo, děkuju, Bouty, jsi hodnej, že jsi dával prostor. Ty vole, Lipo, ty vole, troll. Jde v pořádku takhle. Jak jsi mi pak s Botmanem, protože já taky chci, aby jsi byl s Botmanem. Jo, Botman je dobrý kapitán, musím uznat, ale nekřičí, víš, normálně ti to vysvětlí v klidu, řekne ti, co máš dělat. No a nesundá tě třeba hned na začátku rampy, vole. Jo, ty jsi je sundal, ale ty jsi mě p***dal, ty a ty jsem doletěl, ty Botmane podle mě vyhraje na psychiku. To je možný. A ty chceš, jestli chceš tak ti jedině si ti vojebalo od těch 10 míčů. Ne, dobrý. Tupej. Neřekl jsem ale kdo?
Bože. Ale všichni víme. Jedeme. Dobře, budeme teď kamarádi Lipo, jo? Uděláme jednu kamarádskou mapu. Chápete? Chápete po tolika kolech? Já se teď řekl, teď jsi to ale dojebal sám, to fakt ale. Pak jsi měl šanci. Tohle je riskantní landing, ok. Nechávám tě, Bouty, jo, v klidu. To je riskantní, bacha, budu jít možná Bunnyho. Měl jsem... Odrazím, já ho odrazím. Jdi do prdele! Super Lipo, paráda, ty dobrý, ty seš... Dobrý, aspoň na 4. Ty máme víc bodů! Co tu, Bouty, co to děláš pořád? Ty, ale já jsem mohl být na 5. Hovno jsi mohl být, by tě odstrčil Cuky. Jo, Cuky je docela perfect landing na 5, vole. Zatím nic schazuje moc, Cuky, nic moc. Jak nic moc? Jsem ho posunul na 4 aspoň. Jsi naegovaný zbytečně. Jo, promiň, tak já už toho nechám. Už dobrý? Už je to lepší. Dobrý, promiň. To se mě bys byl hovno, Cuky. Jo, to je pravda, to uznávám. Ne, vůbec neprovokuj tady moje. Ty jsi tupec. Tady jsme... Jo, byl to egovaný, ne? Já se tě takhle to dopadá, takhle to dopadá, jo? Kámo, tady týře jsem vzal všechno. Já se tě omlouvám, já jsem byl Bouty moc. Tohle... Jedu lej, nouši, omlouvám se, jedu late, já jsem se smál. To je... Omlouvám, mi body nevrátí. promiň, Bouty, ne, fakt to bylo naegovaným. To se ti omlouvám. Ty prase jedno. Já jsem byl až moc naegovaný prostě, no. Čiž to nedovím, Lipo, jo? Ach, dojebal jsem to. Dělej, nech ho takhle, jo, takhle to robí. Ne! Ty král, co jsem mu dal? Nechápu, jak jsem jo, to povedl. Co? Da, čau, Bouty. Pojde, já se takhle okej. Jsou oba dva na 500. Yes, dobře, Bouty, dobře. Vidíš to? Stačí... Já jsi mě zachránil. Ježi, to jsi zase. Stačí být skromnej. Ano, to je pravda. Jo, no, to je ty mě učíš, Bouty. Ty jsi normálně můj učitel, fakt. Jo. Ne, Modesto, ne vole, to máme nulu. A bum. Dobrý, Bouty. Už jsem se bál, že ti srazím padák, ale vyšlo to hezky. To bys něco zažil. To mi je právě jasný, to já jsem byl moc naegovaný na to, no. Nevím, kde seš, nevidím tě. Já prostě padám. Dobrý, 3, Cuky má 3, já mám 4, jo, mám víc. Dobrý, ale to nevadí, jeden bod, nevadí. Ale nechápu teďka, že jsi naměl 5, protože Cuky předtím měl jedním kolem 5. No. To je pravda. Ale to je motorem, víš, kde máš motor? On byl zády, ty pece. Ne. Tupej. Cítím pit manéver, že tam dostal někdo. Já totální. Fakt nevím, co mám dělat proti němu. Jsi se mnou, ty debile! To je přesně to, ty totiž útočíš proti mně! Ne, abys mi nedával pit manévry, vole! Já ho tam posunu, nevadí. Dobrý. A ty posuň mě! Dobrý. On to troubil. Ne, já vemu tamhle toho. Jak jsi udělal? Do prdele. A mám 5 a jo, zadníma kolama, ale. My jsme se dohodli, že budu padat první a on je tam první, tak mi řekni, co mám dělat, jako. Dobrý, Bouty. Chyba tisku. Jsi dobrý učitel, Bouty, musím uznat, jsi dobrý ale učitel. Ale proti mě to používat nemůžeš, jo? Jo, pořádku, rozumím, nebudu proti učiteli používat jeho finty, je mi to jasný, v pořádku, souhlasím. Ale Cuky totiž letí moc late, kámo. No protože, já jedu, ale poslouchej. Vždycky je poslední, kámo, vy totiž nechápeš, jak budeš teď první třeba Cuky. Ale proč, jo? Kámo, ne, já vyjíždím stejně jak Bouty. Cuky, nehádej se s nima. Jdi přistát první. Dobře, přistát první. Budeme teď kamarádi, jo? Jedu první, Bouty. Je to samý, nech mě první. Budu hrát tak Cuky. Já klidně přistávám první a vyvrátím jejich pravdu, jo? Jo, vyvrátím. Budeme teď hrát jak Cuky. Budeme jak Cuky. Jak toho? No, tak dobře, já jdu přistávám. Přistávám první a nemekte, jo? Dobře. Mechtat můžeš až potom. Dobře, pane. Člověk, tam letí. Ale to je po padáku jenom. Budu tam první, boli pouni. Nemůžu. Počkej, já ti ho schodím, jeden dole. Dobrý. Dobrý, stojím. To mi neříkej, že ho to neschodí. Dobrý, easy. Vaše p***a, vole, vaše pravda, vole. Nech toho, vyvrátil jsem to a druhu. Promiň, to je pravda. Normálně na mě čeká nějaká ty bomba holka. Někde. Protože kámo, takový si jo, půjdu dělat rotulku kámo na té platformě a udrží to. Já s tím mě dneska koučuju, tak tam mám jakoby jasnou grid rudu. Hulto, kde jsi Cuky?
Nad tebou jsem, už jedu. Okej, okay, ale musím být první. No, ty tam budu první. Padám, Lipo, už tam budu první. Padej. Jeď. Máš support ze zadu? Dobrý, jsi na čtyřce, Lipo! Dobrý. Jak se tam dostal? Snažil jsem se je sundat. Chtěl jsem zkusit je sundat prostě. Klid, no a já jsem... Já jsem to zkusil. Já taky. Já si nedojedu jakoby no. Bouty podle mě si kouči byl moc najegovaný jako. Stačí přistát. No viděl jsem, když mám cuky, jo, a když jsem oba. Tam doletíš, Bouty, věř si. Nedoletím. Ale doletíš, to vidím. Drž se teda, a seš tam, chlape. Pod na pětku. Ještě srazíš Moriho, chlape. Kámo, to jsem neměl. To jsem neměl dělat. Jednou z nich pošli dolů. Bodmene, vole. To na kraji. Víš, že bydlíš na stejným patře, Bodmene. Co mi je? Ty vole, Bouty byl si moc najegovaný podle mě. Byl. Moc najegovaný, no, to je v prdeli. A to děláš ty, ale... Dokud se měl lukem týmu, tak jsem takovýhle věci nemusel dělat, ani jsem to neměl zapotřebí. Nemusel. On prostě držel hubu a krok, on dělal, sorry, on promiň, neměl ego a takový. Promiň, já už se to nebude opakovat. Je na čtyřce, dobrý? Dobrý! Ne! Co? Držím se, dobrý, drž se! Yes! On mě odrazil na prdele, ty to Tebo to reskopce, dobrý začátek a na hovno pokračování. Promiň, bo ty moje chyba, já vím. Prostě kouč má vždycky pravdu, uznávám, omlouvám se kouči, už se to nebude opakovat nikdy. Cuky, taková subina, ty vole. A ty kilo na pokladničky dáváš, jo, do firmy. Ano, omlouvám se, už se to nebude opakovat nikdy. Líťo, Boťo, když už je takhle, tak Líťo. Další kolo Líťo, takže 1500. Oj. Počkej. Ne, dobrý, volej dole. Dobrý Bouty! Bože, Lipo, no, jsi byl zvedlý, jak jsem to mohl vyjedat! Vyhrali jsme to, ty kupojebanej k***kej, vole, máš takový štěstí. Tady je vidět, že coach prostě má vždycky pravdu, jako. Kdo má víc bodů, jenom Honzo. 2 litry do pokladničky. Dobré, jdeme na to. Ponaučil se ze svých chyb, Cuky? Ano. Já prostě jedu coachi, jedu jako tak. První, jak jste říkal coachi. Co je pravidlo číslo 1? Pravidlo číslo 1? Respekt. Ne, já mám vždycky pravdu. Ano, coachi. Dobře, ale dobře, pochopil jsi to. Kámo, co prostě děláš, Lipo? Já mám prostě trola, vole. Proč já mám trola prostě v týmu? Tohle nevím, jestli byl dobrý nápad, ale... Proč mi nedáváš takhle? Nebyl to. Bo na půl cesty. Dobrý, na půl cesty. Dobrý, dík, Bouty, pěkně, ten to nedá. Ty nemůžu zahrnout. Co? Co ti je? Halo! Kámo, jak přijel, prosím, kdo si zaparkoval, vole. No, a prej jsem troll, ty vole, na pětku debil, tak to by mě zajímalo, jak stroj. Protože jsem takový profesionál. Takový profesionál. Ty píš, co zvázl. Tohle bude jízda. Mám dobrý, jsem v hodě. Cuky, možná máme stejný landing, Cuky. Nevadí, jsi přede mnou, v pohodě. Mrzk. Ty pičo. Dobře, Bouty, to bylo vončo. Což takový John Doe. Na co vám tam? Na tu pětku, ty vole, škoda, nevadí. Kdo bude pojede? Jeď, kámo, jeď, prosím tě, ty debile. Podle spawnu, ty debile, to jsi nepochopil doteď? Jo, že podle spawnu. Že někdo je blíž a někdo je vzadu. No tak, kámo, někdo je vzadu víc a někdo víc předu, ne? Co? No hrajeme spawny, hrajeme spawny. Ne, je to podle toho, kdy otevřeš padák potom, jo, tak seš taky tak rychlej, ale... Tak podle toho se rozhoduje, kdo... Jaký spawn? A nic, vole, to je jedno. Mám Lipa. Je dobrý. Zastavil jsem ho na trojce. A se zastavím dobrý, tebe. Dobrý, hele, Amory, a Bunnyho. Amory je v hajzlu, kámo, je v hajzlu. Proč nevystaneš na tý plošině na boku a nedojedeš na pětku? Protože mě to nebaví takhle, já potřebuji schazovat lidi. Jo, tak to se ho teda hodně schodil, když jsi mu skočil na střechu. Výborně, Lipo, super. Říkám, že pod tebou. Výborně. Kámo, jo, dobrý. Já jsem to otevřít, když jsi byl nade mnou, jo? Leď, kámo, rychlejc. Ty magore! Co děláš, Lipo? Snažil jsem se na pětku zastavit. Promiň, já jsem zase měl ego, já se ti omlouvám. Udělal mi, vysvětlíš, nebo? Omlouvám se ti, kouči. Já jsem měl ego. Ne, neomlouvej se, vysvětli mi to, co jsi udělal. Já jsem to udělal chybu, kouči. Ale jakou? Rozhodilo mě to, byl jsem celý rozhozený z toho. Já jsem totiž se blbě odrazil a mě to otáčelo ve vzduchu. Jo, ty jsi se blbě odrazil a to vysvětluje to, že tam přistál normálně na jedničku střem hlav? Ano.
Kouči, kouči, teď máme stejný landing. Ne, já mám OP landing, já mám OP landing. Kouči. Pojď kouči, vy to dobrý. Pojď, držte halo, kouči, držte kouči. Betonový kola, vole. Klidni to ale. Betonový kola prostě vyhrávají hry jako. Já tady tu hru mám rád, když je to na tom kolečku, vole, než na tady tom ty vole. No, že? To kolečko cigárku. Je zajímavý. No, cigárko je úzký. To je pro nuby, kámo. Tady prostě jenom jako to umějí hrát nubové. Je to úzký, no, je ale to úzký. Ale kolečko, to kolečko, kolečko si dáme teda u tebe, vole, potom to uvidíš. Podle mě mám jakoby nejvíc vinu ze všech členů, takže jsem vyhrál vlastně já tuhle tu nejvíc co vinu. Cože máš? No prostě nejvíc vinu, vždycky co jako máš? My, když spočítáme co jako... máš? Teď Botman má nejvíc vinu, když Botman neprohrál ty vole. Viny na osobu, tak podle mě jako já jsem no Botman má nejvíc jako a viděl jsi tu tabulku, kde je napsáno 3-1? To se hloupej úplně, vinu na... kolik vinu ty vole. To bylo předtím milion. Botman on chlastá podle mě, on chlastá. Vinu na osobu. Kde jsi to vzal? Nevím, on chlastá, kdyby to byly viny na osobu, tak je Botman první, ty vole. Ne, Marie, k***a. Co? Alko, nic. Povídej, já jsem mu říkal, že budeme kamarádi a on je takovej. Ale pravda, že vždycky, když... Ale je pravda, že vždycky, když chtěl být kamarád, tak z toho dojebali oba dva, vy idioti. Botmane, jsme máme stejný landing. Ne, já mám lepší. Dobře, tak já poletím šipku ze zhora. Ne! Ty vole, schodil mě! Takticky. Kamo. Takticky. Dobrý, jsem tady. Čemu na ne nerozumíš? A co no. Mám jako dělat? Já bych přistal na jejich jedničce, kápeš? A přijde ti, že jednička je méně než nula? Jo. Tak a dost, vole, mě péruješ dlouho. Dobře, kouči, já se omlouvám, omlouvám se, už se to nebude opakovat. Tak to teď se to užijde, vole. Užiju, bič. Kamo se rozletěli do boku. Ne, já jsem to otevřel moc brzo. Jdeš kontrol. Ne, mezerník! Výborně, Lipo, výborně, super. Nemohl jsem nic už dělat. To seš frajer, no. A kdo do mě zase, vole, kdo mě tam fejkoval? Ale 4 pod pen? 3. Ale 4. Tak tam dá, bum, ha! Krávo. To je k***ový, jde dolů. To by bylo hodně opět. Dobrý, sve sem ho sebou. Za jakou cenu, ale za jakou cenu? Ty vole, za 3 body. No, zbytečný. No měl si rád víc teda kouči, teda ne, pardon kouči, kdybys do mě nestrkal. Už se neřeknu. Války, vole. No já tady budu taky za chvilku války asi. Kouči, letím první, jo? No to nevím, koukni na minimapu no, a rozmysli si to. Ano kouči, už to vidím, kouči, lejte první. Měl výhodu, začátečníka. Baga. Já jsem tě tam strčil, ale schodil jsem se jakoby. Co děláš? Dobrý. Máš ty body, máš 5? Máš 4. No. Pět, vole. Co ty můžeš mi vysvětlit, jakoby, co jsi začal dělat? Kouči, prostě nejde to, no, nejde to, už se mi nedaří prostě, kouči. Ty jsi ho asi neměl, vole, ty jsi ho nestratil. Ty krávo, co to bylo? Co se stalo? On mě sundal, debil. Jo, on tě sundal, ty jsi neviděl, co udělal on? Dobře, Honzo. Vytáhni mě! No drž se rukou! Dobrý. držel se. Kamo, jsem viděl, že letí do offsideu, Lipo, úplně. Já jsem byl úplně v prdeli, já nevím, co jsem stalo vůbec. Tě Lipo najednou padal, vole. Ty kokos. A zase, už on to točí. Oni se točí prostě. Kamo, oni to nedělají tyhle stričkama, vole, že jo, oni jsou vole to, vole. Já mám kouče, já nemůžu, já mám ne, kouče ne, prostě. Jo! Dobře! Tak, ty jsem zvědavý, co tady vymyslíte, prosím vás, pane? Dobrý snipe. Dobrý. To je svině, on to vybral, kápeš? Kapi, já musím fakt končit, já se omlouvám. Jakoby my jsme vyhráli, vole. Teď někdo tohle jsme museli vyhrát, to musím. Jako vidíš, že to je 3-2, jakoby. No nevím, to jsme vyhráli my, vole. Dostaneme teda bod za atletiku. Takže 3-3 teda, nebo jako. 3-3 chlapi. Kámo, tohle byla jízda. To furt znamená, že je rozhodující, hoši. Ty jsi rozhodující, vyjaznuj tě z týmu. Ende šluse, já vám děkuji, že jste se koukali. V popisku máte fucking NBL a Levno Shop, guys. Pojď Botmane ještě jeden proti sobě, jenom proti sobě, my dva. Jo, takže tak já se budu jenom dívat pozdálí. Postprodukce 1v1? Postprodukční 1v1, tak jo. Instalending jdeme, doufám. Jo. Tak jo. Já už tady lítám. Cuky dělá kameru ze zhora. Je to tak. Na Instalending je lepší bouty, protože dopadá o dost dřív než Mori. Tak ne, Mori, dopadli stejně, pozor. No tak. Tak počkej, kamera to dohodne. Tak ale to mi vysvětli, že ty máš 5 a já 4. Ne, kamera rozhodne. Ty mi to vysvětli, že máš 5 a já 4. Kamera rozhodne, hoši.
Kamera je p***, Botman vyhrál. Botman vyhrál, je to tak prostě. GG. Já jsem do vás chtěl narazit z boku, aby to bylo fair, víš co, ale ono to moc dřív, jako nešlo. Dřív. Jak mi na blokádu bastard. Zkouším novou taktiku a nevím, jestli bude rychlejší nebo pomalejší. Mě zase dá roadblock. Bastard. Tak ho přeskoč. Já ho obědu. No nic, dobrý, pojď, mě nebaví. Už taky ne. Jen dešnu se. Běžte se také podívat na stránku loot.cz. Mají zde věci z Minecraftu, Fortniteu, GTA, Valorantu, CSK a mnoho dalších. A nezapomeňte použít kód BOTMAN pro slevu u každého nákupu.